mikrofonu Dominik Oleksa. Dominiku, po úvodní remíze 4-4 nakonec poměrně debakl tady na Slunetě. Čekal jsi to, že to bude takhle snadný? Tak v první řadě zdravím. A jako první zápas byl hodně vyrovnaný. A ten druhý zápas jsme přijeli a jako nečekal jsem to. Čekal jsem, že to bude ještě trošku výročnější, trošku ještě vyrovnanější, ale přijeli jsme 19-2, to je dobrý výsledek. Přišlo spoustu diváků, jak se ti hrálo před takovou kulisou? Tak perfektně, podpora od fanoušku, to je to důležitý a hrálo se mi fakt perfektně. Mikrofonu trenér Karel Klíma. Karle, po úvodní remíze nakonec jednoznačná záležitost. V čem byl ten největší rozdíl? Tak určitě pomohlo to, že byli k dispozici kluci z juniorů. To obrovsky zvedlo ty naše kluky mladý v hlavách. Bylo vidět, že prostě najednou ta hra byla úplně jiná. Jo? Druhá věc je, že jsme věděli, s čím Karel přijede, jak bude hrát. Dobře jsme se na to připravili a to byl asi klíč k tomu úspěchu. Dalším soupeřem v playoff bude tým Bačis. Bučis. Co od té série očekáváš? Určitě to bude úplně něco jiného. Bučis jsou hodně silný, běhavý tým. Ty hráči mají docela starý, takže tam bude věkový rozdíl mezi těmi a našima. Myslím si, že bude hodně vyrovnaná série, ale věřím, že pokud budeme hrát tak, jak dneska, budeme dodržovat to, co si řekneme, tak jsme schopni tou sérií prolítnout a vyhrát jí. Jak se hraje před takovou kulisou? Pomáhá to, svazuje to kluky, nebo spíš jim to pomáhá, podle tebe? Musím říct, že nečekal jsem, že bude tolik lidí. Ani kluci asi sami ne, ale pro ně to byl obrovský zážitek, vlastně první domácí zápas před tolika lidma. Myslím, že někteří z nich si to ani jako neuvědomujou, ale spíše to pohánělo dopředu, než aby je to svázlo. Za což jsem obrovsky rád a musím říct, že ta kulisa byla fakt super a chtěl bych poděkovat všem, kteří dorazili.